výzkumu dopravní bezpečnosti jednoznačně vyplývá, že asistenční systémy, zvláště ty systémy novější, jsou opravdu velkým přínosem pro bezpečnost, ať už jsou to systémy hlídání jízdy v jízdním pruhu, adaptivní tempomaty, i ty systémy vlastně nouzového brždění. Nicméně je třeba také ty systémy znát, umět s nimi zacházet a je třeba i být připraven v provozu na to, že máme vlastně dvě kategorie vozidel. Ta starší, která takový systém nemají a mají třeba delší brzdnou dráhu, a ta vozidla nová, která nám pak najednou zastaví třeba na mnohem kratší vzdálenosti, lépe řeší krizové situace. A to všechno se dnes mladí řidiči i prostřednictvím projektu Start Driving mohou dozvědět, mohou se na to připravit a bude skvělé, když tady budeme mít generaci řidičů, která nebude automaticky z nějakých obav třeba vypínat ty asistenční systémy v autě, ale bude vědět, co s ním. Primárně ty začínající řidiči by měli vědět, jaký je vlastně potenciál těch asistenčních systémů na jednu stranu, kde jim ulehčí, pomůžou, budou asistovat. Na druhou stranu by si měli uvědomit, že ty asistenční systémy neobelžou fyziku a nezachrání je v určitých situacích. To je jeden rozměr. Druhý rozměr je, že přece jenom mladí jsou obecně vstřícnější vůči moderním technologiím a můžou být tím nositelem, který přinese ty novinky do té starší řidičské generace, jejich rodičů, kteří jsou možná skeptičtí vůči těm systémům, nebo je ani neumí využívat, protože třeba si myslí, že to umí lépe, protože už se to učili na té Škodovce 120 tenkrát jezdili.